Žalobkyně Jana Povozná si už ve svém mladém věku zažila své. Byla to ona, kdo našla svou matku poté, co spáchala sebevraždu a zůstala tak jen s otčímem. V bytě, kde dosud všichni žili, byla tak nucena dál žít s tímto mužem, přestože s ním nikdy příliš vřelé vztahy neměla. A situace začala být den ze dne horší a horší a jejich soužití tak už dlouho směřuje k velmi nepříjemnému konci. A ten je dnes zde. Tu závěrečnou tečku by nyní měla za celým příběhem udělat právě soudkyně Barbara. Dobrý den, děkuji, posaďte se, prosím. Zahajují jednání v právní věci žalobkyně Jany Povozné proti žalovanému Karlu Králíkovi o návrhu žaloby na vyklizení bytu dle paragrafu 1042 a následujících, dále ve věci návrhu na náhradu škody dle paragrafu 2910 a následujících ve výši 85 000 korun a naposled ve věci návrhu na odškodnění za nemajetkovou újmu ve výši 50 000 korun dle paragrafu 2956 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní žalobkyně, postavte se. Vy trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo byste ji ráda doplnila, pozměnila? Ano, trvám na ní a nechci na ní nic měnit dále. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Jana Povozná vyrůstala se svojí matkou a nevlastním otcem. Do určité doby byla šťastná a spokojená, i když měla nepříjemný pocit, že klidné dny vezmou brzy za své. Bohužel se nemýlila. Dnem, kdy ji opustila milovaná maminka, jí začalo peklo na zemi. Jana, to nemůžete brát vážně. Normálně pravda tak desetina toho, co říká. Je pitoma. Pane žalovaný, postavte se, prosím. Jaké je vaše stanovisko? Souhlasíte nebo nesouhlasíte? Já vůbec nechápu, proč jsme teda tady, ale samozřejmě nesouhlasím. Samozřejmě nesouhlasíte. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Karel Králík byl vždycky veselá a šťastná povaha. Stal se řidičem autobusu, práce ho bavila už jen proto, že měl rád lidi a společnost. Kromě toho rád poznával nová místa a uměl se radovat ze zapadajícího slunce i probarvené duhy. Ke štěstí mu stačilo opravdu velmi málo. On umí lidi akorát okouzlit. Já vím, co je zač. Bojím se ho. Paní doktorko, předneste prosím žalobu. Vážený soude, žalobkyně se na žalovaném domáhá hned několika nároků. Předně vyklizením nemovitosti bytové jednotky, jehož je žalobkyně zapsaným vlastníkem v katastru nemovitostí a žalovaný tento byt užívá bez právního důvodu. Nehradí nájemné ani neplatí za služby spojené s užíváním bytu. Navíc i přičiněním žalovaného došlo k poškození vybavení bytu a proto moje mandantka žádá úhradu vzniklé škody a to ve výši 85 000 korun. Kromě toho žalobkyně hodnotí společné soužití jako velmi problematické a proto po žalovaném požaduje částku 50 000 korun za duševní útrapy. Děkuji. Tak, děkuji. Tak, paní Povozná, prosím, postavte se. Sdělte soudu, jaké jsou vaše vzájemné vztahy s panem Králíkem. Tak byl to manžel mojí maminky a byl znamená, že už není. Vaše maminka tedy zemřela, ano? Já se omlouvám, já když jsem nervózní, tak moc mluvím. Ano, maminka zemřela a on je tedy vdovcem, že vdovec. Paní Povozná, smrt vaší maminky mě tedy samozřejmě velmi mrzí. Asi se budeme dotýkat velmi citlivých témat. Tak, takže vy dva nadále žijete spolu v jednom bytě, paní? No to není přesný, omlouvám se, ale to není přesný, paní soudkyně, protože on žije v mém bytě. Maminka ho na mě přepsala dlouho předtím, než zemřela. Dobře, dobře. Vy tedy považujete vaše společné soužití nadále nemožné a proto jste zvolila tuto soudní cestu, abyste vlastně vyřešila svou situaci, ano? Ano, já už ho dál nechci živit a šatit. A jako mám v něj strach. No ale tak jako to zas... Ale no jo, ano, tak jsi jako alkoholik, teď prostě... No. Ale to není zas pravda. A vodíš si tam podivný lidi.
Mám kamarády prostě. No, bezdomovce, s kterýma tam mastáš na lavičce, krabicový víno, že jo? Paní Povozná, vy jste řekla, že máte z pana Králíka strach. Ano. Řekla jste, že požívá nadměrně alkoholické nápoje, ano. Vodí si do bytu lidi, ze kterých také máte strach. Dobře, tak kromě tedy žádosti o vyklizení bytu, tu máme ještě dva finanční požadavky. Řekněte mi tedy, čeho se ty dvě částky přesně týkají. První je nárok na náhradu škody ve výši 85 tisíc korun. Tak ta první částka se týká toho, že, jak jsem už řekla, musím ho živit, on mi bere peníze, já jsem studentka, přivydělávám si na živobytí, musím ho teda živit, když on nepracuje. A rozbil v bytě věci, hodně drahé věci. Paní Povozná, druhým požadavkem je tedy odškodnění za nemajetkovou újmu. Ano? Mm. Co nám k tomu řeknete? Tak byly to od té doby, co maminka umřela, to byly dny plné strachu. Je agresivní, ponižuje mě a za to chci těch 50 tisíc, za psychickou újmu. Dobře. Spíš jsem měl strach já, o tebe. Dobře, děkuji. Mně to bude stačit. Paní doktorko, předneste své vyjádření k žalobě. Vážený soude, žalovaný nařčení žalobkyně kategoricky odmítá jako naprosté zkreslení reality. Žalovaný žalobkyni vychoval a žil s matkou žalobkyně od jejího útlého dětství a tvořili ucelenou rodinu. Žalovaný se sám obtížně vyrovnává se ztrátou své životní partnerky, čili žalovaný má také velmi obtížnou životní situaci a nyní navíc stojí u soudu v podstatě proti své dceři. Žalovaný má žalobkyni rád a vždy se o ní řádně staral, ale je pravdou, že žalobkyně je velmi psychicky labilní, tudíž nejspíše hledá obětního beránka za své vlastní chyby a selhání. Žalobu tedy v celém jejím znění odmítáme a nesouhlasíme s ní. Děkuji. Dobře, děkuji. Tak, pane Králíku, prosím, postavte se. Tak, prosím, o vaše argumenty zajímají mě, zajímá mě váš pohled na celou situaci. Můžete se vyjádřit. Já vůbec nechápu, proč jsme tady. Vy považujete paní Provázníkovou za vaši dceru? Považuji, ano. Sice nejsem biologický otec, starám se o ní od 2 let. Je to jako moje dcera. Ona vás neoznačila jako svého, řekněme, otce, otčíma, jako vy ji vnímáte tedy jako dceru. Ona vás v podstatě označila jako člověka, který nadmíru požívá alkoholické nápoje a cítí se ve vaší společnosti nebezpečně. Já si myslím, že to všechno přehání, zveličuje, že prostě... Ale já nic nepřeháním. Jenom chce mě vyhnat z bytu. Pořád mi neustále vyčítá, že si budu jako kamarády, ožralou a mám jo, se že bát. Si dáme doma víno. Dobře, vodíte si domů kamarády? Ano. Jak se chovají? Co děláte, když přijdou? Hrajete šachy? Ne, to určitě ne, tak si povídáme, vypijeme nějaký víno. Tak někdy se to zvrtne, tak určitě. Dobře, z vašeho pohledu je pochopitelné, že tato společnost může být paní Provazníkové nebo tedy slečně Provazníkové nepříjemná? Ne, já nevidím důvod. Asi jste spolu o tom hovořili, snažili jste se domluvit mezi sebou? Já jsem se snažil. Jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že Janička se vždycky zamkne v pokoji a odmítá komunikovat. Já nevím, proč by měla mít pocit nebezpečí, jako je to prostě návštěva, tak... Návštěva? No. Vy se tam chlastáte, potom tam všechno rozbíjíte. Dáme si, a já si myslím, že nerozbíjíme. Vaše divoký mejdany. Když se tam něco stalo, rozbilo, nebo... A dokonce mi tvoji kamarádi dělají potom neslušný návrhy. A rozbil... Kamarád tam upad? Co rozbil? No, upad a rozbil stůl. A myslím, že židli, no a to se stane prostě. Řekněte mi důvod, proč upad. Asi přemíra alkoholu. Dobře. Tak děkuji. Děkuji vám, pane Králíku, mě to bude tedy stačit. Paní doktorko, vy máte otázky k panu Králíkovi? Ano, mám, děkuji.
Prosím, postavte se. Tak, pane žalovaný, já bych se rád zeptala na pár takových všedních věcí. Na vaše všední dny, jak vypadají? Jak jako? Tak co myslíte? No, jak vypadá zkrátka váš běžný den, například v kolik vstáváte, v kolik jdete do práce, jo, kolik se vracíte, co děláte potom? No tak vstanu, až se probudím a tu se podívat ven, potkám pár kamarádů. A práce tam mezi tím je kde? No já mám trošku problém teďka. Ano, jakým? Teď hledám práci. Jste nezaměstnaný a to trvá krátce dlouze, nebo jak dlouho jste nezaměstnaný? Tak není to moc dlouho. Pro vás je 5 let, není to moc dlouho. To už je 5 let? Víte, já mám samozřejmě konkrétní informace, ale je to už 5 let. Vy jste byl z práce, vaší poslední práce vyhozen, velice krátce po úmrtí vaší ženy, je to pravda? Je to pravda, pane žalovaný? Ano. Ano, propustili vás. Kvůli čemu vás propustili? Propustili mě vlastně kvůli tomu, že já jsem to, že tady Milátka není, nebo že umřela, jsem špatně nes a... Ano, pokračujte, já vás poslouchám. Přišel jsem do práce pod vlivem alkoholu. No, to je pravda, ale ono to bylo pravidelně, že? Čili tedy jste nebyl schopen, chodil jsem tam pravidelně do smrti práci. Milátky, prostě to bylo všechno v pořádku. To bylo všechno v pořádku. Ano. Dobře, pane Žalovaný, vám přijde všechno v pořádku? Tím myslíte to, že jste 5 let finančně závislí na mé mandantce? Že má mandantka vás absolutně živí? Máte kde bydlet? Podotýkám, že moje mandantka celých těch 5 let byla studentkou. Čekal jsem teda, že když Anička má tu možnost, no tak já jsem se o ní staral taky celý život. Jo, takže já se jako pane žalovaný, nicméně bavíme se o intervalu tedy 5 let, jak jsem říkala, to už opravdu není krátká doba. Vy tedy něco přispíváte na tu domácnost, něco platíte, služby, nájem, přispíváte na chod domácnosti, na stravu? No, jak říkám, no, jsem na tom teďka mizerně, jak finančně, tak i psychicky, takže... Tedy nepřispíváte vůbec nic, mohu si to takto přeložit? Dá se to tak říct. Tak, pane Žalovaný, vy nepřispíváte vůbec nic. Necháte se živit od mé mandantky, plně živit. A navíc, jak sama řekla, si za poslední čas do toho bytu s prominutím taháte partu přátel, která se tam chová velice nedobře. I tato parta prostě přátel vašich jako má jaksi tento full service od mé mandantky. Ještě navíc jste poničili vybavení bytu. A ještě navíc se několikrát stalo, že jste dokonce svým podnapilým kamarádům mojí mandantku nabízel. Ale nenabízel, no tak Janička prostě je hezká holka, no tak kamarádům se líbila, no tak... Tak pane Žalovaný, jestli vám to přijde normální, tak věřte, že tedy ne, nám jako normální, budeme doufat, že ani paní soudkyni to nebude připadat zcela normální. Vy raději přemýšlejte, kde od této chvíle budete bydlet, co budete jíst a jakým způsobem splatíte jako dluhy a na ujmu ulice, jako mé co asi budu dělat. Děkuji, nemám další otázky. A to už je mi jedno, co budeš dělat, hlavně, že já budu mít klid. Paní doktorko, máte otázky? Ano, děkuji. Tak... My jsme slyšeli řadu obvinění na vaši osobu, pojďme se na to podívat z opačné strany. Vy, jak už jste tady na začátku sdělil, nejste biologický otec zde přítomné paní žalobkyně. Nejsem. Víte vy něco o skutečném otci? Nevím vůbec nic. Myslím, že ani Janička nic neví. Já jenom vím, že to byla Milátky taková nějaká letní láska. Dobře, tedy otec tedy neznámý. Přesto všechno jste si paní Milátku vzal jako svobodnou matku. Ano. A začal jste se starat o její dcerku. Jakou vlastně? Ano, samozřejmě. Jak je to dlouho? Kolik bylo let paní žalobkyni, když jste se vzali? A jak dlouho jste byli manželé? Vzali jsme se... Janice byly 2 roky. Ano. A vlastně teď by to bylo 20 let? 20 let. Co jsme byli manželé? Takže vy jste se 20 let staral o paní žalobkyni jako ano, o vlastní ano. dceru. Pane žalovaný, řekněte nám, na co vaše žena zemřela? Spáchala sebevraždu.
Spáchala sebevraždu nějakým způsobem. Spolikala nějaké prášky. Spolikala prášky. A kdo jich tomu doznal? Důvod? Proč? Neznám důvod, měla psychické problémy. Všechno s... Přestaň mámu urážet. Já ji neurážím, žádný všechno psychický problém snášela. Neměla. Třeba i moji práci, já jako... Akorát ty jsi do ní pořád navážel. Já jsem myslel, že jsem jak námořník, že prostě si ještě začal jezdím podvádět. Autobusem a v každém městě mám ženskou, takže žárlivý scény. A teď je to pravda, i to tvé ví každý. Psychické problémy. Takže měl jste pocit, že vaše žena je psychicky labilní, no, ano? Měl jsem ten pocit. Právě proto já mám i vojeničku strach, když se takhle zamyká v pokoji, nechce mluvit, nechce vycházet. Proč myslíte, že má i paní žalobkyně sklony k přehánění? No, se bojíte, že teda také no, bude bojím se, aby se nestalo něco, co udělala Milátka, teda její máma, protože jsem čet deník. Cože, ty ses mi hrabal ve věcech, jakým právem ty hajzle. Já vím, že by, jako, že bych to neměl dělat, ale prostě díky tomu, jaký jsem měl strach, tak jsem si ten deník přečet a tam bylo i napsáno, že má chuť se zabít, nebo že o tom přemýšlí. Takže v tuto chvíli máte strach, aby si paní žalobkyně také neudělala. Sama nesáhla na život, ano? Aby vlastně neskončila jako maminka. Opravdu o něm mám strach. Dobře, to mi v tuto chvíli stačí, děkuji. Tak děkuji, můžete se posadit, pane Králíku. Máte otázky? Ano, děkuji. Paní, nebo tady ke slečně Povozné? Tak prosím, postavte se. Řekněte mi, jak jste za života vaší matky vycházela s mým mandantem? Víte, celé je to pro mě citlivé téma, to, že maminka umřela. Jako do téhle doby jsem s ním neměla vůbec žádný problém. Dobře, a proč ho máte tedy teď? No, protože ho musím šatit a on je ožralý, pořád se opíjí. Já jsem studentka, která si po nocích vydělává, aby měla z čeho žít. A o víkendu chodím na brigády, školu zvládám jen tak tak. Takže je to jenom finanční stránka věci? Ne, je tam i psychický nátlak, pořád stále říkáte, že mu musíte snad kupovat i oblečení. Mám z něj strach. Ale zase nepřeháně, já... dělá mi nechutný narážky, plus ty jeho... podivní kamarádi, ty bezdomovce, co se tam tahá. Vy už jste tady jednou zmínila, že vaši maminku na cestách podváděl. Vy tedy těmto informacím věříte? Předpokládám, že jsou to informace od vaší matky, ano? Moje maminka není žádný žádlivý lhář. Všechno je to pravda. Nejsem jediná, kdo o tom vím. Je to o něm všeobecně známý. O těch jeho amatýrkách ví snad každej. Dokonce moje nejlepší kamarádka, která pravidelně jezdí na lince jedný z těch linek, kde on mává ty trasy, tak mi zatepla, vylíčela, jak to bylo úžasný, jak si to s ním užívala. Dobře, každopádně jsou to nějaká tvrzení, kterým vy věříte, můžeme jenom předpokládat, jestli se staly nebo nestaly, jisté to není. Paní žalobkyně, jak si to vlastně celé představujete? Vy máte v úmyslu mého mandanta jen tak z ničeho nic vyhodit na ulici? Vy se opravdu budete potom tvářit, jako že neexistuje? Vy se necítíte ani trošičku být mu za těch 20 let něčím povinována? Ne, tam asi půjdu? Ne, necítím se něčím povinována, protože tvojí vinou, máma, tvojí vinou umřela. Tak vzhledem k tomu, že slečna Povozná svou maminku tedy po tom činu, který spáchala, tedy byla to právě ona, která ji našla, tak pokusme se trošku s velkým ohledem tedy klást otázky. Rozumím, co se děkuji, toho týká. Mě to v tuto chvíli stačí. Dobře, dobře, děkuji. Paní doktorko, máte otázky ke své mandantce? Měla bych, děkuji. Tak, paní žalobkyně, řekněte mi, vaše maminka je po smrti 5 let. Už jste se nějakým způsobem, aspoň z části, s tím faktem vyrovnala? Ne, vůbec jsem se s tím nevyrovnala. Víte, jaký to je, když vám umře maminka? Je jasné, že tedy tato ztráta je samozřejmě velice, velice jistě těžká a fatální. Dobře, já bych chtěla pohovořit o tom, je tedy jasné, že tam jakési následky jsou, jak se podepsalo se to určitě na vašem celkovém životě, na vaší psychice. Ano. Jedna věc, vy jste v té době, kdy se toto stalo, byla studentka. Jak to s vámi vlastně vypadalo dál?
Tak snažím se nějak fungovat. Studuju, ještě si v tom přivydělávám, abych se měla z čeho živit. Když teda on není schopný a jenom mě vyžírá a používá to na chlast, že jo? Řekněte mi, vy jste tedy studovala, zajímá mě, jak to vlastně celkově vypadalo s tím vaším studiem. Dokončila jste školu úspěšně, odmaturovala jste? Odmaturovala jsem hlavně kvůli mamince, ale jen tak tak. Dobře, ale pan žalovaný, tedy tam to bylo trošku jinak, že? Hned tedy po úmrtí matky spadl... Co začaly s tím autobusem? Alkohol. Navážil se do maminky. Ano. Ano. Ale když to bylo naopak, když to víš, já jsem byla prostě... ta svína, šla v tom křesle, když spolikala ty prášky. Ano, to už jste říkala, děkuji. Myslím si, že se nemusíme k tomu dále vracet, tak zbytečně. Já jsem se snažil Janičce jakoby pomoct. Říkal jsem jí, ať si to tak nebere, že prostě život jde dál. Pane žalovaný, to je to, co jsme slyšeli. Není. Děkuji. Pojďme pokračovat, paní žalobkyně. Tak, řekněte mi, vy jste hovořila o těch zvláštních kamarádech, co si tady pan žalovaný poslední dobou uvodí domů. Co je to za lidi? Jak se pozná zvláštní kamarád? Tak chodí špinavě oblíkaný, uh-huh. Vypadají neupravaně, působí takovým dojmem, že už si hodně toho utrpěli a zažili, uh-huh. Že opravdu vypadají jako lidi z ulice, je to na nich vidět doslova do písmene. Dobře, a kolem těchto lidí, protože si umím představit, že jaksi tedy není vám příjemné, smrděj. Že tam takovéto návštěvy máte, ano. Prohloubily se ty vaše konflikty ještě s panem žalovaným? Ano, zhoršilo se to. Uh-huh. Oni, když tam pořádají ty svoje divoké mejdany, tak já jsem prostě se musela zavřít do pokoje, schovat tam jídlo, schovat cenné věci. To a oni se na mě potom dobývali, chtěli ty peníze. Pokládám, že to se panu snažila... žalovanému asi také nelíbí, že? Ano, nelíbí se mu to. A jsem se snažila přelíst ke své sousedce. Prostě zamykala jsem se v pokoji s těma cennýma věcma, aby nezničila něco dalšího. A slyšela jsem jenom hrozný rány, jak tam ničej sprchovej kout. To není úplně takový. Rozkopali ledničku. Jako... Jak jsem už řekla, schovávám to jídlo, takže když viděli, že lednice je prázdná, rozkopali ty dveře od lednice. A oni, když si chtěli udělat kafe, tak tam byl hodně drahý kávovar za 30 tisíc. Naštvali se na něj a vyhodili ho z okna. Ráda bych podotkla, že fotografie tedy poničeného bytu opravdu velice zásadně poničeného bytu, vybavení bytu, jsou již přiloženy tedy ve spisu. Jsou tam tedy některé detaily, jako ty rozkopané dveře od lednice, vyhozený kávovar a podobně. Řekněte mi, po tomto incidentu, tedy kdy došlo k tomuto fatálnímu poničení, vy jste volala policii? Ne, já jsem se bála zavolat policii, tak bych zavolala policii, aby přijela, ty lidi by ho vyklidila a mi tam zůstala. A teď by byl, oni ho ožrali agresivně, ještě by mi něco udělal, že co jsem si to dovolila na něj ale zavolat policii. Tady proto jsme u soudu. Proto jsme tady. Tak. Já to budu asi zase opakovat, to je prostě zveličování děkuji, věcí. Děkuji, paní soudkyně, není žádný na moji mandantku, nemám další otázky. Tak, děkuji vám. Můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává svědkyni Svatavu Coufalovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem sousedka tady Jany, navrhovatelky, a samozřejmě i toho Karla tady. A bývalá kamarádka dobrá, milá. Dobrá kamarádka maminky tedy. Maminky, takže kamarádka. Znáte tedy oba. Jaký je váš názor na celou záležitost? No, jako, protože Janička tady vystudovala za takových podmínek hrozných a tady hrozný, strašný. Její otčím prostě úplně ničí. Je to neúnosná situace. Ta situace tedy s panem Králíkem, to, že řekněme nekonformní jaksi soused, tak ta trvala od prvopočátku, co se tam nastěhoval? Nebo jak byste charakterizovala jeho povahu? No hned ne, rozhodně se strašně změnil. Jo? Mně se to hned nezdálo, já jsem ho od začátku neměla ráda, i když ho znám už přes 20 let. Ne, takže to je vzájemný. Ale prostě zdálo se mi to chování takový strojený, jo? Ze začátku byl takový úctivý,
pomohl, když bylo něco potřeba, pozdravil a tak, ale teď prostě to je úplně neúnosná situace. Strašná. My jsme tady slyšeli, že tedy slečna Povozná si myslí, že v podstatě svým chováním dohnal k té sebevraždě její maminku. Samozřejmě. Myslíte si, že je to... Ale ty tomu taky na to samozřejmě, pomohla. Samozřejmě, hned po svatbě Milátka mi to taky říkala, byly hádky, hrozný hádky, prostě prosila ho, protože to zaměstnání slavný, který mu vyhovovalo, co měl, že měl samozřejmě na každém nádraží nějakou slepici. No, jo, bylo to prostě něco strašného, neposlechlo ničím. A ty si v tom ještě podporovala. Bylo to neúnosná. Je to všechno pravda. Dobře, vy si tedy myslíte si, všichni paní, to vědí. Myslíte si, paní Coufalová, tedy, že ten požadavek ze strany slečny Povozné je oprávněný, i když tam pan Králík bydlí tak dlouhou dobu? Samozřejmě, že to oprávněný, protože celý dům ji prosí, že to prostě, že s ním musí něco udělat, proto to tady skončilo u toho soudu. Ona na něho bere pořád ohledy, i když je ráznější mnohem a podle mě se mstí, chce se mu pomstit za tu mámu. Protože ona ho prokoukla podle mě mnohem dřív, než... Dobře, já nemůžu vůbec přihlížet k tomu, zdali to je nebo není pomsta ze strany paní Povozné. Já musím přihlížet opravdu k faktům, jestli je to soužití v pořádku, jestli je možné, požadavek opravdu ze strany slečny Povozné je oprávněný a z jakých důvodů. Ta pomsta je trošku zavádějící pojem, řekla bych. Samozřejmě, ale vyrůstala v tom celém. Celou dobu všude prostě to bylo slyšet ze všech, všichni sousedí to viděli, slyšeli hádky, prostě byla nešťastná, úplně ji utírali k smrti prostě, opravdu na tom nese velkou vinu. Ale dělala si to sama, teď prostě byla chorobně žárlivá. Vůbec prostě. Dobře, mě to bude tedy stačit. Paní doktorko, navrhla jste předvolání svědkyně, prosím, můžete začít. Děkuji. Tak, paní svědkyně, vy jste tedy uvedla, že pana žalovaného znáte dlouhou dobu. Také jste řekla, že se změnil doslova. Řekněte mi, kdy k takovéto proměně tedy jeho chování došlo? No, jak jsem říkala, bylo to hned po svatbě. Prostě Milátka mi to říkala, bylo to slyšet prostě za dveřima, za zdí, všude. Hádky, neštěstí, pláč, prosby. Dobře. A mu to vyhovovalo prostě. Bylo to vlastně hned po svatbě. A vy tušíte, proč k takové změně došlo hned po svatbě? No, protože on potřebovala takovou pipku, která se o něho bude starat, bude mít prostě zo zázemíčko, servis. Nebyl žádnou oporu. My jsme se hádali jenom, ale... Ta ženská, že je prostě vděčná za to, že si vzal. Jaký byl vztah mezi panem žalovaným a jeho nevlastní dcerou, tedy mojí mandantkou? No, jak jsem říkala, prostě samozřejmě ze začátku jako dítě tak nějak to šlo, ale podle mě ho prostě Janíčka prokoukla mnohem dřív než Milátka. Ona si to nenechala to prostě líbit, tu mámu bránila, že byla na něho teda potom již i drzá, nebo, ale on samozřejmě si myslel, že bude stejně po mamince, že prostě trpě, tu ťápla, jo, a vypadalo to, že by se jí tak jako bych chtěl i tak nějak zbavit, tak jako se vlastně zbavil i té své ženy, že? Řekněte mi, prosím, jak se jejich vztah vyvíjel. Za to, že se Milátka vzala život, tak... Už si tam začal, tak se ještě chci zbavit. Paní svědkyně, prosím, poslouchejte mě, děkuji, pojďme pokračovat. Řekněte mi, jak se vyvíjel jejich vztah, tedy ten vztah mezi nimi po smrti maminky mé mandantky. No, tak samozřejmě to se úplně vygradovalo, protože on prostě do práci ho člověk nevidím. Vidím prostě, že pořád jenom celý dům to vidí, že jenom se poflakuje, pije, tahá si tam prostě bandu, všechno je, začali se tam ztrácet 20 let, se vlastně nic tam takové, nic se nestalo, nestratilo. Jo, teď se začaly ztrácet věci, jo, teď je to tam všechno pomočený, i než oni dojdou, opilí, že jo, myslí si, že se můžou vyčurat kdekoliv. Jo, a to je o těch mých kamarádů. A tady máte podezření, že tito lidé, co tady chodí, tito přátelé, co navštěvují pana žalovaného, že zkrátka v tom domě něco kradli, že se tam něco ztrácí? No, tak já jsem je, samozřejmě je nikdo asi za ruku nechytl, jo, tak, ale prostě je to vždycky po té návštěvě hluk, smrát. Ale to může být kdokoliv. Jiné, že jo? A... Není to na koho hodit, tak přijde mi návštěva, tak se to hodí na návštěvu. Ten dům je čistý, je to soukromý dům. Jsou tam slušný, Janíčka vlastně je výlučný vlastník, toho tak nevím. Maminka bohužel její určitě tušila, nebo správně se rozhodla, že jí vlastně ho přepsala, její výlučným vlastníkem a pokud
prostě po její smrti, nebo vlastně... Jo, a proto se mě Janička snaží vyhodit. Vůbec ne, žádná pomoc. Ty v tom taky budeš mi trošku ne, možná asi prsty, jo? Žádná podpora, když tomu dítěti vlastně je to ještě holka, která že studovala, pomáhala, a ještě aby se starala prostě o takového chlapa falešního. Jak jsem tady říkal, mám momentální problémy. Takzvanýho otce, zornýho otce. Prostě tak, paní Světkyně, pojďme pokračovat, protože o momentálních pětiletých problémech pana žalovaného už, myslím, víme dostatek. Pojďme pokračovat. Vy jste tady říkala, že se ztrácí dokonce v tom domě věci, což se dřív nikdy nedělo. Řekněte mi, vy jste to zmínila už na začátku, nějakým způsobem samozřejmě tyto situace musí vnímat i tedy ostatní obyvatelé domu, vaši sousedé. Jak to vnímají oni, jak reagují na tyto situace? No, chcou, prostě prosí Janičko, aby to nějak řešila. Právě jenom díky snad tomu okolí, jo, se to dostalo teda snad vyřešení a snad už se fakt vypadne, nejlépe do 14 dnů, aby se odstěhoval, protože to prostě se tam jako nedá, že jo, vydržet. A ta Janička, prostě kolik byste viděla, kolikrát ona za mnou přišla v noci, jo, celá se prostě třepala, třásla se, úplně hotová psychicky, jednou dokonce i přelezla k nám přes balkon. Aha, a to nějak tedy... No, to bych vám, rozvez. Si můžu teda ještě ano. I řekla, prosím. Naštěstí je tam soused, který dělá nějaké ty bojové sporty, ten tam blítl, jo, a když to viděl, jak se to tam válí, jo, špína i nějaká slépka tam byla, teda ta jakoby kamarádka, jo, to bylo prostě, tak je vyrazil je, jo, takže a zachránil teda, pomohl a ta Janička prostě pochopila, že to se nedá, jako, že to se musí řešit. To tak já bych celý pouze tady dodala, děkuji, že čestné prohlášení pana, tohoto pana souseda Pavelky již je tady založeno ve spisu, že opravdu takováto situace byla a byl tedy tehdy on nějakým, řekněme, zachráncem mé mandantky v této konkrétní situaci. Tak, paní Světkyně, napadá mě ještě poslední otázka. Jaký podle vás má pan žalovaný důvod chovat se tímto způsobem k mé mandantce? Má nějaký důvod? No, tak samozřejmě, on si myslí, že je po té mámě, že jo? Že prostě bude jako utáplá, že bude se schovávat, nebo dokonce, že by mohla odejít někam za kamarádkou, opustit ten dům, on by... Jakože by vlastně, to všechno spadlo do klína rovnou, jo? A opět se tam mohla rozvinout teda, že podle jeho budoucnosti. Jak, tedy motivací je ten byt, podle vás? Motivací je ten byt? Samozřejmě, protože že jo, bez toho domova ti jeho kamarádi by měli domov. Tolik tedy domovů by se vyřešilo. Je to možná taková, je tam tendence, tedy moji mandantku v podstatě psychicky minimálně zlikvidovat bytu, a dohnat tam, kam dohnal její mámu. Janička je jako moje dcera, nemám důvod. Děkuji za vaše svědectví a nebudu mít na paní svědkyni další otázky. Tak dobře, děkuji vám. Paní doktorko, máte otázky? Ano, děkuji. Paní svědkyně, vy jste zde už na začátku výslechu řekla, že za dětství paní žalobkyně to bylo tak, že vlastně s mým mandantem vycházeli docela dobře, že si rozuměli. To, že jejich vztahy později ochladly, mohlo být zapříčiněno také jinými věcmi. To vás nikdy nenapadlo? No, tak jako to mě mělo napadnout. No, směřuji k tomu, že to, co už jste tady také vyřkla, že třeba byla paní žalobkyně potom na mého mandanta drzá. Směřuji k tomu, že například soužití s dětmi v pubertálním věku je někdy velmi složité. A jak od svého mandanta vím, tak paní žalobkyně nebyla jenom drzá, ale často měla velké záchvaty vzteku, byla na mého mandanta dokonce i sprostá. No. To je pravda. Samozřejmě, ale Janička je opravdu, opravdu vzorná, to dokázala. No, vzorná. Vším to dokázala. Pokud vím, jo, tak se rozhodně ničeho neštítila. Takovému člověku nemá úctu, když prostě na tu maminku tak týral, podváděl. Jo, to bylo tak no, dokonce k němu neměla ani žádnou úctu, že ho obvinila z něčeho tak odporného, že ho našklá, že ji napadl a zlomil jí ruku. Přitom následně bylo prokázáno, že ruku si zlomila pádem ze schodů. Že ano. Jo, byl to velký omyl. To samozřejmě i průšvih z toho byl takový, protože to jako přehnala. Nikdy to už asi tak jako nic takového podobného neudělala, by to pro ně ano, velký poučení. Ano, ale jak tomu máme věřit?
čtyři. Jak máme věřit člověku, který je vysazený na mého mandanta, má s ním evidentně problém. Tak se na něj podívejte. Jak máme vědět, že to, co tady celou dobu tvrdí, není jenom troska. Jedna velká lež. Také mě v té situaci napadá, jak je možné, že když se chová mandant tak strašně, že ohrožuje tady svou spolubydlící tím, že musí lézt přes balkon až k vám pro pomoc. Proč jste nikdy nezavolali policii? To jsou všechno otázky, které mi vrtají hlavou. Nechápu. Jestli kdo jednou zalže, nelže i po druhé, jestli nám nelže, také u tohle vůbec nebylo vážený o lži. Soudem je to v tuto chvíli stačí. Tak dobře, děkuji vám. Paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Soud pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Renátu Tichou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já jsem kamarádka tady žalovaného, pana Karla. No to je vidět. Co je vidět? No, že jste jeho kamarádka. To se poznala kamarádku. Proč? Jako? No tak se snaží se podívat na její vzhled a už to vidí. Prosím, proč mě urážíte? Paní žalobkyni tady znáte? Jenom tak zběžně. Vím, že je to Karlova dcera, teda jakoby nevlastní a že u něj bydlí. U něj? On že... bydlí u mě, to je byt. Tady já jsem se špatně vyjádřil. Slečna Povozná bydlí u pana Karla. Možná máte tedy špatné informace, protože je to přesně naopak. On bydlí u ní. Dobře, co víte tedy o jejich vzájemných vztazích? Vztahy tam nepanují dobrý. Karel je z toho špatný, protože Janu má rád a rád by to nějak dal do pořádku, no. Dobře, to znamená, že tedy víte, že mají mezi sebou asi mnoho sporů. Mm-hmm. Dle vašeho názoru, čeho se ty spory nejvíce týkají? Právě Jany povaha. Nevyrovnaná, psychicky labilní, věčně křičí, ječí. Naposledy po něm hodila konvici varnou. Dovedete si to vůbec představit? No to je přesně povaha po její mámě. To měl štěstí, že nebyla vaří cibodací. Jednou si vrát mojí mámu do kusy. Jak na to reaguje pan Králík, když třeba letí konvice? On to přešel, protože chtěl mít klid a nějak prostě s ní tam žít v dobrým. No. Takže přešel to a nějak doufá, že ty vztahy tam nějak napraví. Takže z vašeho pohledu se zdá být tedy trpělivý, ano? Tak. Dobře, děkuji paní svědkyně. Paní doktorko, navrhla jste předvolání svědkyně, začněte s výslechem. Ano, děkuji. Paní svědkyně, byla jste někdy přímo svědkem nějakého vyhroceného konfliktu mezi mým mandantem a paní žalobkyní? No, několikrát, ale nejhorší to bylo právě s tou konvicí. A to bylo proto, že Karel Janu nějak jakoby napomenul, že nenakoupila a že nebylo uklizeno, nebo něco v tom smyslu, no. Ano, takže toto je ten konkrétní případ. Co vám pan žalovaný řekl o jejich společném soužití? Co o tom víte víc? Janu každopádně chválil, protože že jo, vychovávali 20 let a má jí rád. Kolik vám zaplatil tady za ty lži? Drž prosím. Prosím, pokračujte. Ale teď má pravdu, přesně. No a vlastně on byl ten, kdo se zasloužil o to, že vystudovala, protože se s ní učil nebo kopali do učení, protože jeho manželka, která zemřela, tak na to nebyla taková, jakoby nebyla tak benevolentní k tomu. Takže to on dohlížel na to vlastně na to učení a ona by mu měla být vděčná, že vůbec dostudovala. Spíše chcete říct, že právě byla benevolentní, když to můj mandát se snažil, aby paní žalobkyně se učila, aby dostudovala. Ano, jak vy sama vidíte ideální řešení situace, která mezi nimi tedy v tuto chvíli panuje? No, když Karel má tu snahu nějak jakoby se k ní přiblížit, tak nemůžou vymazat těch 20 let toho společného života, co spolu prožili. Jo. Mělo by je to nějak spojovat, stmelovat a navíc je tady to úmrtí, jo. Takže by měli držet při sobě a v tom bytu nějak spolu žít. A tady vidíte, a tam je to hajzl a ožrala. To není prostě. Okrádá mě studentku, která si přivydělává na tak život, on ti taky živil. Na studium. No dobře, ale teď těch zbylých 5 let, když už nemá práci, je to nějaká dlouhá doba. Tak co 20 minus 5, 15. 15 let se o tebe staral, tě živil. Dobrá, tedy paní svědkyně, vidíte tedy tady tu možnost, že by se oba usmířili a že by to mohlo dále fungovat? Já si myslím, že ano, bylo by to dobrý. Dobře, děkuji vám za rozumná slova. Kdyby ta možnost tady byla, tak nejsme tady, že jo? Paní doktorko, vy máte otázky?
Ano, mám, děkuji. Paní svědkyně, řekněte mi, odkud a jak dlouho se vlastně znáte s panem žalovaným? Ježišmarjo, tak to nevím. Nevím odkud, ale dlouho, poměrně dlouho. Dlouho? Tak to máte asi nějakou špatnou paměť. Podle tedy mých informací se znáte pouze pár měsíců. A další věc, pokud mohu podotknout velice, vám to sluší, řekla, máte pěkné oblečení. To je vaše, jste si koupila, nebo to máte půjčené? Jako dovolte, já se vás taky neptám, kde jste vzala ty šaty. Paní svědkyně, já narážím na to s dovolením, vážený soude, tedy na naše důkazní materiály, jsou to jisté fotografie vás, pořízené před pár dny. Opravdu jste neměla takovéto šaty, měla jste šaty úplně jiné a v těch úplně jiných šatech se pohybujete velice často. Ne, já chodím stále lidí, v tomto. Se kterou se pohybuje i pan žalovaný, se často povalujete, s dovolením, když to tak řeknu. A vy nás šmírujete. Na konečné jedné tramvajové stanice ve velice tedy opilém stavu. Popijíte proč tam ze mě děláte nějakého alkoholíka? Víno. A toto je váš tedy denní jaksi život, kde nevypadáte opravdu rozhodně takhle. S dovolením, pokud bych mohla paní soudkyně založit krátkou cestou do spisu. Přistupte. Chcete nahlédnout? Ano, s dovolením. Děkuji. Tak, děkuji. Můžete se vrátit na místa, založím jako listinný důkaz. Pokračujte ve výslechu, paní doktorko. Děkuji. Paní svědkyně, no, mám také informace, že s touto, řekněme, partičkou se pohybujete tedy nepříliš dlouho. Vy jste takovým nováčkem, vy jste vlastně v té partě tedy úplně nejnovější, je to tak? Jakým nováčkem, v jaké partě? Paní svědkyně, v této partě, se kterou vás máme na důkazních fotografiích. Jakože nás někde někdo vyfotil a... Vy nevíte, nás někdo šmíruje, nevím. Vy nevíte, o čem řeč, tedy to nejste vy, ano? Nikdo vás nevíte, kdo by šmíroval takový chudáky. Jaký tak. Chudáky, podívej se na sebe, ty jsi chudinka, každou chvilku se tady sesypeš, prosím tě, patříš na psychiatrii. A já to nemůžu, za to může on. Pojďte v tuhle chvíli, prosím, vnímat mě, ano, pojďme dál. Já na vás mám ještě, řekla bych, spoustu otázek. Řekněte mi, mě by zajímal ten váš důvod, proč vy tady tímto způsobem vykreslujete pana žalovaného tak, jak ho vykreslujete, možná jako vzorného otce a tak dále, jak jste staral, skvěle vychoval moji mandantku a tak dále. Víte, realita je pravý opak. Vy ho neznáte, vy nemáte právo posuzovat, jaký je otec, nebo jaký byl otec, nebo jak se chová, nebo nechová k mé mandantce. Vím to od něj. Tak, víte to od něj. Přesně tak, neznáte tu druhou stranu. Víte, jak jsem říkala, pravdou je opak. Moje mandantka má se svým tedy nevlastním otcem opravdu, jenom pro vaši informaci, velice, velice nedobré zkušenosti. Moje mandantka se pana žalovaného opravdu doslova bojí. Nicméně o tom, proč. Že pan žalovaný má velice prudkou povahu, vy také něco víte. To teda nevím. Paní svědkyně. Nevím. Já nevím, co je z vaší paměti. Vy si nepamatujete, že vás pan žalovaný velice, řekla bych, nemálo udeřil. Udeřil vás tak moc, že jste byla v bezvědomí. Tuto celou situaci jste chtěla nahlásit, ale tato vaše partička, tyto vaši přátelé, se kterými se pohybujete, vás přemluvili, abyste to nedělala. Paní svědkyně, vy patrně tedy pana žalovaného, pokud se mohu zeptat, asi máte hodně ráda, že? Ano. Tak je to jasný, prostě na jeho straně. Paní svědkyně, co vám pan žalovaný slíbil za to, že tady budete ho takto vykreslovat jako dokonalého, úžasného, milujícího otce? Slíbil mi, že se můžu nastěhovat k němu potom do toho bytu. Cože? Abych nemusela bydlet na do ulici. Do mého bytu? Protože bezdomová, že ho bydlet venku, za chvíli bude zima. Tak jsme vymysleli, že bychom se Jany zbavili a udělali z ní blázna díky těm jejím zápiskům v tom jejím notýsku. A to už je snad vrchol tohle z toho. Ale tak tedy jste vlastně přišla křivě svědčit a lžete usům. Nikdo blázna dělat nemusel, ty blázenceš. Paní svědkyně, jste si toho vědoma? Já nechci prostě žít na ulici. To jsem normálně, aby mě takhle furt podívejte urážel. Se, jak vypadám. Nemíjí se ruce, mám exémy. Paní doktorko, máte nějaké další otázky? Nemám, děkuji. Děkuji vám. Paní svědkyně, vy jste před vstupem do této soudní síně byla poučena, že musíte vypovídat pouze pravdu, nezamlčovat nic, co o projednávaném případu víte, jinak si vystavujete tedy trestnímu postihu.
Jo, stejně nic nemám. Přišla jsem hodnou. Toho jsem si... O manžela, toho o děti. Jsem si vědoma. Paní svědkyně, běžte si sednout. Tak, právní zástupkyně, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Nemáme. Děkuji. A z vaší strany? Ne, nikoli. Děkuji vám. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. V tuto chvíli dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy. Paní doktorko, prosím. Vážený soude, je myslím jasné, že vztahy mezi mojí mandantkou a panem žalovaným jsou nenapravitelně zničeny a je nemožné na této skutečnosti, řekla bych, cokoliv změnit. Moje mandantka to ani nemá v úmyslu na naší žalobě, aby pan žalovaný vyklidil byt, uhradil mé mandantce částku 85 tisíc korun za vzniklou škodu a dále částku 50 tisíc korun za nemajetkovou újmu. Jednoznačně i nadále trváme. Děkuji. Tak děkuji. Paní doktorko? Vážený soude, můj mandant i nadále se žalobou nesouhlasí. Byt, ve kterém žil 20 let, udržoval, přispíval na nájem, na chod domácnosti. Dle našeho názoru nedošlo ze strany mého mandanta k žádné závažnější újmě na psychice paní žalované a též obvinění z poškození majetku je velmi rozpoluplné. Proto s žalobou nadále nesouhlasíme. Dobře, děkuji vám. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Za prvé, žalovaný je povinen vyklidit bytovou jednotku ve lhůtě do 15 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Za druhé, žalovaný je povinen zaplatit žalobkyni náhradu škody ve výši 85 tisíc korun a nemajetkovou újmu ve výši 50 tisíc korun do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Za třetí, žalovaný je povinen uhradit žalobkyni náhradu nákladů řízení ve výši, která bude stanovena v písemném vyhotovení, a to do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. V tuto chvíli se můžete posadit, sdělím vám krátké odůvodnění sděleného rozsudku. Žalobkyně byla ve věci plně úspěšná. Povedlo se jí tedy prokázat, že žalovaný, tedy pan Králík, ji šikanoval, omezoval, poškozoval majetek a jinak znepříjemňoval život. Žalovaný nemá právo, žádné právo k nemovitosti, kterou obývá s žalobkyní, a žalobkyně je jediným vlastníkem bytové jednotky, proto soud rozhodl, že žalovaný je povinen vyklidit byt a vystěhovat se ve lhůtě do 15 dnů. V případě neuposlechnutí rozsudku, pane žalovaný, je žalobkyně oprávněná vše řešit prostřednictvím exekuce. Takže 15 let a já nemám žádný právo na byt. Děkuji. Soud skončil, můžete odejít. Tak snad už budu mít konečně trochu klidu. Vážně ho už potřebuju. To jsem zvědavej, kam půjdu, co se mnou bude, kde budu bydlet. Bože, ta Jana, to je k***a. Krátce po skončení jednání si žalovaný zbalil svých pár věcí a na rozloučenou ještě posprejoval žalobkyni celý byt černou barvou. Nad tím už ale žalobkyně jen mávla rukou. Byla ráda, že se konečně v klidu vyspí. Z peněz, které na svém nevlastním otci vysoudila, zaplatila rekonstrukci. Byt si upravila k obrazu svému a časem do něj na večeři pozvala i svého mladého pohledného souseda, který ji před časem pomohl zbavit se nepříjemných hostů svého nevlastního otce. A Karel? Jana ho čas od času zahlédla na tramvajové zastávce, ale téměř ho pod vrstvou špíny v obličeji nepoznala. Inu, kdo chce kam,